je tady ten slibovaný glow up. V tomhle videu půjdeme na nechty, vlasy, obočí, vybělíme si zuby, co ještě, nevím, můžu vám ukázat nějaké moje teďka nové skincare věci a tak, ukážu vám, nebo rozebereme si tady trochu pleť, děla jsem ke kožní, takže to vám tady vložím taky. A jinak, dnešní, nebo tenhle ten glow up budeme tak jako dělat před mojí dovolenou, na kterou jedu, nebo dovolenou, prostě odlítám za týden pryč do zahraničí, takže jsem si říkala, že prostě tam nechci přijet tak, jak jsem vypadala v průběhu zkouškového, nebo tak, které jsem teďka měla, což bylo úplně šílené, vypadala jsem jak nějaká ropucha prostě, takže tohle ne. Takže dneska jdu na nechty. Mám je takové, ani nevím, jestli vám je chci ukazovat, ale ukážu vám je. Jsou už odrostlé, byly jako valentýnské a tak. A čekala jsem právě na tenhle moment, abych ty nechty příští týden neměl úplně odrostlé. Takže půjdeme dneska a moje inspirace je nějaká takováhle. Chtěla bych něco, nějaké takové ombre, už jsem ho jednou měla a bylo fakt nádherný a měla jsem ho, myslím, v minulém glow-upu, který jsem točila, ten už tady taky byl na stránkách, ten jsem točila před New Yorkem, takže tady vám někde dám odkaz, pokud ne, tak si vyhledejte glow-up před New Yorkem nebo něco takového, nějak tak jsem to pojmenovala. A tam jsem právě měla ty ombre a byly fakt nádherný, takže jsem si řekla, že si udělám znova, protože teďka jsem měla takovou jako Francii, to vám ukážu tady zase v dalších záběrech. Takže tohle je nějaký úvod tady k tomuhle tomu videu, abyste věděli, o čem je a tak, tak bych vás moc chtěla poděkovat za 10 000 odběratelů, moc si toho vážím, každého jednoho z vás, všem moc děkuju za komentáře, které mi píšete, já si je čtu každý den, snažím se vám co nejvíc odpovídat, děkuju moc za lajky a celkově bych vám takhle chtěla poděkovat za všechno, co pro mě děláte, že jste tady pro mě, že si pomáháme a radíme se třeba ohledně toho akné často a tak. Myslím si, že je to fakt super a můžeme jít na video. Jinak pak ještě jedu s kamarádkou po nechtech na bubble tea s Bárou, určitě jí spoustu z vás už zná, ale úplně nevím, jestli to semka budu dávat, protože to jakoby úplně nepatří k tomu glow upu, takže ne všechno, co natáčím, je vždycky na YouTube nebo na TikToku, ale většinou to bývá na Instagramu, takže pokud mě ještě nesledujete tam, tak můžete začít, abyste měli trochu takový širší rozhled třeba o tom, co dělám a tak, pokud by vás to zajímalo. Takhle teďka vypadají moje nechty. Měla jsem tady srdíčka na tom prostředníčku a malíčku, ale ty se mi smily. Jinak všechny inspirace na nechty dávám na můj Instagram, takže se tam podívejte, mám tam přímo výběr nechty, kdybyste se někdo chtěl inspirovat. Jako to srdíčko mě trochu mrzí, že už je odlepené, ale můžete se podívat na Instagram, jak to vypadalo, ale líbilo se mi to moc, bylo to fakt pěkné ty nechty, ale už potřebuji na nové, takže podle mě určitě zvolím takové, teďka to ombre, nebudu úplně riskovat, potřebuji něco, co se mi bude hodit ke všemu, tak nějaké všem outfitům tam. Právě mi došel balíček s oblečením a asi z nějaké ty kousky vemu sebou, si zabalím. Pokud vás zajímalo, co v tom balíčku je za oblečení, tak nezapomeňte sledovat můj Instagram, budu to tam dávat. Tohle to je můj dnešní outfit, tady tohle je Stradivarius, tohle myslím H&M-ko. Tohle je, si nejsem jistá, myslím, že taky Stradivarius. A pak boty, ty jsou Tamaris a kabelka je Trendyol, takže takhle to vypadá. Je venku hrozně teplo, takže doufám, že se úplně neuvařím a jdeme na nechty. Takže já už jsem tady na místě, jdu teda teďka na ty nechty a pak jedu za Bárou, vzala jsem si dneska auto, abych nemusela autobusem, aby to bylo takové rychlejší všechno, takže vás teďka vemu sebou, doufám, že tam nebude moc lidí, ale objednala jsem se, takže doufám, že to bude rychle. Takže já jsem se teďka vrátila z nechtu, jsou nádherný, já už jsem říkala vám to, myslím, už jsem si to jednou dala a prostě tady to ombre nesklame nikdy, takové prostě basic, ale fakt se mi to líbí.
takže teďka jsem ještě byla nakoupit v obchodu na moje potraviny a teďka jedu za Bárou konečně, takže my se uvidíme podle mě teďka u obočí u dalšího dne. Umyla vlasy teďka před chvílí, takže ještě jsou takové trošku navlhlé, mám v nich olejček. A dneska si beru na sebe bílé tričko a tady tyhle ty černý kalhoty. Jinak, tady už se pomalu balím. Začala jsem se tam dávat nějaké oblečení, nějaké věci, které jsem si jako že šetřila prostě tady na tuhle, ne dovolenou, ale prostě tady na to, že odjedu. Takže vím, že se na sebe určitě nevemu. A teďka jinak jedeme na teda to obočí a já pak jdu s holkama ještě na oběd a pak jdeme asi nakupovat a tak, takže vám taky něco z toho natočím, doufám, že si něco hezkého koupím, protože já jsem si kupovala tady tyhle ty kalhoty, hodně se mě na ně ptáte, jsou z Bershky černý a oni je mají ještě nějaký hnědý a nějaký světlý, tak jsem si říkala, že bych se možná pořídila ještě v těch světlejších barvách, takže uvidím, co tam budou mít a my jedeme. Ale někdy se na sebe vám tak někdo připomíná u sebe, když mám teplá čirem a šedík a pijím. Tak, takže já jsem teďka přišla domů. Nic jsem si nekoupila, protože tam nic neměli, ale koupila jsem si bubble tea, takže to si teďka otevřu a dám si. Jinak dávám si vždycky to stejné a dávám si passion fruit, dávám si teďka 30% cukru bez ledu a tapioku. Dvakrát někdy si dávám liči žele, ale teďka mám jenom tady to. Jinak bylo tam docela dost lidí, byla jsem na tom obočí, to jsem na tom ukazovala, jsem s ním fakt moc spokojená a teďka by mě to mělo vydržet zase nějaký 3 týdny, chodím do Vaňkovky, do Sephory k Monči, takže pak jsme byli s holkama na obědě a to je tak nějak všechno, pak jsme si prošli obchody, šli jsme do Zary, v Zaře jsme nic nenašli a pak jsme jeli domů 2 hodinky, tak. Takže tak, napište mi, jakou příchodí vy si dáváte a jakou bych třeba měla ochutnat. Třeba si furt dávám tu stejnou, protože mi prostě přijde nejlepší. Já jdu teďka k té kožní, říkala jsem si, že vám tady tu pleť dám a mám na sebe teda tady takovýhle svetr z HM-ka, mám tady tuhle tu S. Oliver kabelku a pak tady tyhle ty kalhoty takhle roztrhle, ale ty už vůbec nevím, odkud jsou, protože mám mega dlouho a vzala jsem si brýle a půjdu asi jenom takhle, protože dneska je mega teplo, takže z toho mám fakt radost, asi nějakých 15 stupňů teďka. Dneska mám hrozně moc, co toho musím zařídit. Jedu teďka k té kožní, pak jedu poslat balíček z Vintidu, kdo nás tam nesleduje, tak můžete začít. Pak jedu vrátit jeden balíček, pak jedu nakoupit potraviny a potom jedu, jo, kalhoty. Rozbil jsem je zip u takových mých oblíbených kalhot, takže si to tam jedu opravit. Doufám, že mi to opraví, protože fakt nerad bych o to přišla jenom kvůli zipu. Takže je to fakt teďka hodně. A hlavně doufám, že na nic nezapomenu. Je 12 hodin teďka, takže 12.30 mám tu kožní.
Já už jsem tady a ještě jsem vám chtěla říct, že jsem hodně dlouho přemýšlela, jestli tady ten update pleti semka do toho jakoby glow upu vůbec dávat nějaké info a tak, ale vím, že jste se mě na to hodně ptali, tak vám to tady tak nějak jako zhrnu. Mně se ta pleť jakoby podle mě docela zlepšila od toho, co jste viděli v tom minulém glow upu, ale mám tam pořád takové jizvy, nebo nejsem si úplně jistá, co to je, doufám, že mi teďka kožní řekne víc. A bylo, nebo je pro mě takové jako pořád jako nekomfortní vám to tady takhle všechno ukazovat, protože nevím, vy si třeba říkáte, že to vidí lidi kolem vás a tak, ale já když vám to tady sdílím, tak to prostě vidí 10 000 lidí a jako samozřejmě, že s tím nejsem spokojená, jak to mám, ale zároveň vím, že s tím jakoby, že víc pro to už udělat nemůžu a že je to něco, co vlastně neovlivníte, jak já, tak vy. Takže takový reminder pro vás, že pokud máte akné, ať je to, ať jsou to dva pupínky, ať je to akné po celém obličeji, tak vím, jak blbě se kvůli tomu můžete cítit, co všechno můžete se snažit dělat pro to, aby to nikdo neviděl a tak, ale chci vám říct, že je to naprosto normální a že za to hlavně nemůžete, takže si nemyslete si o sobě, že jste něco méně než ostatní, jenom protože máte akné nebo máte jizvy po akné nebo cokoliv, co vy vlastně ovlivnit nemůžete. Chci, abyste se měli rádi takový, jací jste, i s tím akné, nechci, abyste to zbytečně zakrývali a mysleli si, že vás lidi nebudou mít rádi třeba kvůli tady tomuhle tomu. Takže jen jsem vám chtěla připomenout, že je to normální, že to mají všichni a spoustu lidí, nebo vy mi třeba hodně píšete na pod Instastoryčka, nebo na Instagram, pod TikTok videa, jak to, že mám tak nádhernou pleť. To jsou třeba lidi, kteří neviděli moje videa předtím, neví, jaké problémy já s tou pletí teďka mám. A takže jsem vám jenom chtěla říct, že všechno to, co vidíte na sociálních sítích, nemusí být reálné. Já si můžu dát korektor, já si můžu dát make-up a moc to neuvidíte. To vidíte tady v těch ostatních záběrech, že to není za stolik poznat. Ale není to ta realita, takže vám chci jenom připomenout, abyste se nesrovnávali s lidma na internetu a mysleli si, jak jich pleť je dokonalá a všechno, přitom to třeba vůbec nemusí být pravda a můžou mít třeba stejné problémy, jako máte právě vy. Taky vám chci moc poděkovat za ty ohlasy u toho minulého glow upu. Přečetla jsem si všechny ty komentáře a udělalo mi to fakt obrovskou radost. Takže pokud i teď máte nějaké tipy nebo se chcete se svým příběhem, nebo pokud chcete svůj příběh sdílet tady i s ostatníma, což si myslím, že by hodně lidem mohlo pomoct, tak můžete napsat dolů do komentáře, já si to opět budu číst, budu vám odpovídat a moc vám za to děkuju. No, takže teď jsem byla u té kožní a chce se mi brečet znova, už jsem brečela, ale ona mi prostě řekla, že už s tím víc ona neudělá a že se prostě k ní můžu objednat, když budu chtít předepsat nějaký ten debilní krán, který mi předepsal už minule a prostě mi přišlo, že mi to jako nepomohlo. A že se prostě mám objednat někam jinam na nějaké chemické peelingy a že by mi to mohlo třeba pomoct. Jenomže prostě já bych těch chemických peelingů asi potřeba mnohem víc a prostě to je taky hrozně drahý, jako to jedno sezení tam. Prostě já už nevím, prostě už jsem z toho taky zoufala, už jsem vyzkoušela prostě všechno možné a teďka prostě ona mi řekne, že už jako už mi jako nepomůže víc. Takže prostě jsem z toho hrozně smutná, prostě už nevím, co se mě breče, takže teďka jdu vyřídit ten zbytek a pak jedu domů a takže teďka se dostáváme k bělení zubu. Já jsem už tady tyhle ty pásky dávala do minulého vlastně videa. Jsou to tady ty, zastří si to? Jsou to tady ty od Crestu, které už mám fakt mega dlouho a bylo jich tam 24 a já to vždycky používám tak jako, že si nedávám, jako to by se mělo dát totiž všech těch 24 jakoby naraz a je to 24 dnů, myslím. Jenomže to já prostě nedělám, protože pak ty zuby už byly hodně bílý a samozřejmě ty zuby potom máte mega citlivý, takže se to prostě nedoporučuje, abyste to dělali moc často, jinak já jsem teďka vylezla ze sprchy. A musím to mít teďka hodinu na sobě, ten pásek, a pak si půl hodinu nesmím umývat zuby, nebo jako čistit. Takže to uděláme tak, v tom balení máte vlastně jakoby tady tohleto a v tom balení jsou dva pásky, jeden na vrchní, jeden na spodní. Ale já to dělám tak, že já si ten jeden pásek nastřihnu a mám z toho jakoby dva pásky, protože ten pásek je jakoby takhle a zalomí se a bílí se vám vlastně i ty zadní zuby. Je to zaostřené.
A to je úplně nepotřebu, aby se mi objelily ty zadní zuby, protože to tam nejde úplně vidět a ty pásky jsou prostě mega drahý na to, abych to použila jako jich pár, takže jakoby šetříme, jo. Takže to uděláme tak, že se to nastřihnu a nalepím se to na ty zuby, musím je osušit, takže tady mám takovouhle utěrku, nebo utěrku, jako brousek papírový, ježiš, mě to dneska nějak nemluví. A takže se to nalepíme. A musím říct, že nevím, jako jestli je to placebo, ale přijde mi, že ty zuby jsou jako bělejší, že to prostě něco dělá. A začala jsem v pátek a dneska je neděle. A ještě to pojedu až do středy a pak odjíždím. A pak jako zase přestanu prostě. Vždycky to dělám tak podle toho, jak se mě zrovna chce, ale musíte v tom být jakoby konzistentní. Musíte, když začnete, tak to dělat prostě aspoň pár dní. A pak dobrý, no. Jinak, teďka vidíte moji neodmalovanou, moji odličenou pleť. A mám to teďka takový, jako tady tyhle místa jsou taky červený, protože jsem to teďka umývala celý studenou vodou. Takže mě ten obličej jakoby trochu zrodl. Ale ono to za chvíli přestane. Jinak, mám to obočí hotový, to se mě fakt hodně líbí. Tady tohle červený vidíte, že jakoby není úplně odsud. A objednala jsem se na ten chemický peeling. Takže jdu v březnu na ten chemický peeling, musí se to stihnout do dubna. Někteří jste mi psali, že vám to vůbec nepomohlo, to mě vyděsilo, ale na obočí jsem byla u Monče a ta říkala, že na tom taky, že na to chodívala a že jí to jako hodně pomohlo. Takže uvidíme prostě, jakože už jsem vyzkoušela snad všechno, takže prostě už jako horší, hůř cítit, než se cítím jako teďka, než jsem se cítila celou dobu s tím akné, už se prostě cítit nemůžu, takže to jdeme vyzkoušet, ale potřebuji aspoň 3 sezení a já jsem totiž posílala fotky jim tam, jako té pleti, protože to chtěli jako vidět, protože jsem mluvila s recepční a chtěli to vidět, jako by ti doktoři, tak jsem posílala fotky a ti mě právě navrhli tady tohleto, i kožní mě to říkala, takže uvidíme. Jinak, jdeme na to bělení. Pásky vypadají takhle a já dělám to, že já si jakoby tady tenhle ten a pak i ten druhej takhle nastřihnu, prostě takhle uprostřed. Tak a mám z toho jakoby 2 pásky. Jeden se nalepím nahoru a jeden se nalepím dolů. Takže to teďka jdeme udělat. Tohle uložit a já to jdu mít teďka hodinu a pak si to sloupnem. Takže já vás vítám u dalšího dne a dneska jedeme na vlasy, jak jste si mohli už všimnout. A mám na sobě dneska takovýhle tričko, myslím z HM-ka. Opět tady ty moje slavné kalhoty a tady se balím a teďka tam jedu, je hrozně brzo, je prostě nevím, 6:30 nějak tak. Jedu tam na 8:00 teda, uvidíme, jak dlouho to bude teda, ale podle mě nějaký zase 4 hodky klasicky. A jinak, takhle ty vlasy vypadají teďka jsou takový... Nevím, prosím, že to je trochu odrostlý, takže to zase posuneme a jdu na jakoby zesvětlení toho. Takže uvidíme, nechám si asi seříznout, jenom konečky seříznout, sestřihnout. Thank you.
Tady už jsem na letišti, tady už čekám u gateu a tady hrozně foukalo, jak můžete vidět další záběry, máte tam pak i vzhled. A jsme u konce videa, já vám moc děkuji, že jste se dívali, určitě mi dolů do komentářů napište, jak se vám video líbilo, já se na vás moc budu těšit u dalšího videa. Taky mě nezapomeňte sledovat na Instagramu a na TikToku, já teďka odjíždím na další dovolenou, tak si do komentářů můžete tipnout, kam jedu.